but it is. Ahoj všem, přeju pěkný energický večer. Ať vám to všem proudí. Zdravím, tady už se to rozjíždí, koukám. E, takže tady už to píšou všichni. Ale Martin, tyjo, díky moc Martine za podporu. E, díky moc Ondro taky za podporu. Petr, Petr, zdravím na Slovensko, dobrý disko tu Unlimited, 90. roky, na tom jsem vyrůstal, tak to jsme na tom podobně. Eee, ty vole, energický, fakt si to řek. <laughs> Já jsem si říkal, jestli si to někde všimne. <laughs> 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 Martin, viděl se nový díl Tech Guys, těším se na to celý týden a pak je to za pár minut pryč, potřebuji další stopáž. No upřímně, eh, ono totiž, my jsme tam měli trošku takový technické problémy a eh, díky tomu jsme vlastně to jakoby přetahovali to natáčení, někdo z nás už neměl moc čas, takže musím říct, že to tam jako bylo z toho znát, no. Taky mě to jako mrzí, že vlastně tématu, kterýmu já mám co nej, nejvíc co říct, tak, tak jsme vlastně jako to hrozně jakoby odbili z mýho pohledu, ale je pravda, že možná to trošku mám taky ve svý hlavě, že zase jako nechci tam prostě pro sebe uzmout celý, celý, díl prostě, když jsme tam tři, jo. Takže snažím se a myslím si, že to je jako i dobře to tak nějak jakoby nastřídat, aby tam nikdo z nás neměl prostě jakoby tu majoritu prostě toho airtimeu. Takže, jako jo, ale ale chápu, no, prostě že to... Já zase na druhou stranu jsem si říkal, že to, že jsme to jako až moc zkrátili, ale pak když jsem si na to Uh, jako koukal, tak jsem si říkal, hele, tak zase jako, že bychom tam úplně nic neřekli, to mi nepřišlo, jako, že to bylo dobrý, takže, takže jsem rád, že se, že se líbí Tech Guys, uh, je hele Honziku, ahoj, uh, zdravím uh, dobrná, díky moc taky za podporu. No, takže hype nám jede, Všechno to jede, kouknu se, jak jsme na tom, jo, mimochodem teda doufám, že mě slyšíte, si, jo, tak dejte like, obvyklej, obvyklej test a forek na začátek, 88 lidí, už to roste to pěkně, ta křivka, tak, chtěl bych jenom upozornit, že samozřejmě všechny vás zvu do chatu, Chat je teda zapnutý pouze pro odbírající, aby jsem trošičku nás tak jako donutil si dát odběr. Což doufám, že teď při streamu pokoříme, protože tady za mnou, když se podíváte, tak je ještě 13,3 a doufám, že na konci streamu to dostaneme Nahoru. Tak pokud jste tady náhodou poprvé, tak určitě by bylo super, pokud byste chtěli, abych já se vám k něčemu vyjádřil, co píšete do chatu, tak napište před to zavináč téma, aby jsem to nepřehlíd, protože jinak prostě ty ten chat jede a já to nestíhám. A nebo samozřejmě můžete přes Super Tak, to by bylo v rychlosti takhle na úvod. Ještě připomenu Teslaček TV, že mám web, tam je RSS-čtečka, kde vlastně všechny videa, co vydávám i za paywallem, tak, tak o nich víte, takže vám nic neunikne. No a máme tu první takový jakoby bodík schrnutí z toho minulého týdne a to je, že proběhla teda Zumpoda, která byla opět velmi úspěšná a velmi oceňovaná. Probírali jsme tentokrát, jsem nově zkusil, že jsem dal vyloženě jako téma Smart Home a myslím, že se to docela líbilo, takže ještě se na Patreonu zeptám, ale myslím, že v podstatě nikdo neprotestoval, že bychom mohli mít takhle jakoby témata, takže uh, před Zoom vždycky uh, se zeptám, co by, jako patroni chtěli probírat. Ukázalo se, že mám mezi patronama několik patronů, který vlastně se tím živějí dokonce, nebo minimálně se tím přivydělávají, že, že mají firmy, nebo se tím zabývají, uh, že to dělají jako konzultace a podobně, takže určitě je dobrý. A e, jinak teda ta zumpora, je vlastně pro e, ty patrony, kteří jsou vlastně v tom zákulisí e, a vejš, Jo. A tady e, mám, vodva, mám pro vás takový zkaz, e, nahrál jsem tam pár patronů, tak e, tady mám prvního na dnešní večer. Já jsem Vláďa Nejedlý, jsem patron už jak dlouho, hodně dlouho, dva roky, dvou roka půl, nevím. V každém případě Zumpoda je to nejlepší, co vůbec existuje v této době, protože banda lidí, který mají rádi elektromobilitu, se tady sejde a nikdo nikoho nehejtuje, což je na tom naprosto super. A všichni se na všem shodnou, což je paráda. <laughs> tak, zdravím všechny. <laughs> Dobře, díky. Takže to byl Vláďa a příště si dáme dalšího zase. No, pak tady máme unboxing. Jo, teď kam jsem to dal? Jo, tady. Takže máme tu... Tak počkat, teď jsem tady dvakrát na stejno, Na stejno. Aha, protože jsem si to neto <laughs> nesundal. Teď jsem byl překvapený. Takže uh, máme tu vlastně balíček. Uh... A nové ponožky. Nové ponožky na testování, tyhle jsou na model S. Takže můžete těšit, že to vyzkouším s S. -kem. Jinak díky moc Dané, což je patron a producent a sponzor, tak budeme to moc otestovat. No tady bych chtěl jenom připomenout, že e, nabízím teda tu službu v pomoci vlastně s jetým autem, to znamená s tou jetou Teslou, e, t, speciálně e, jakoby Teslou, teda asi bych dokázal pomoct jakoby s jakýmkoliv elektromobilem to v Německu, ale ta přidaná hodnota samozřejmě je nejvíc s tou Teslou. Ale začínáte se na mě obracet i vlastně s pomoc s novou Teslou, takže... Um, to teďko, no, jako začínám kolem toho zjišťovat, uh, ono je to kvůli tomu, že vlastně Česká republika má jedno z nejvyšších cen, um, takže mám naplánovaný trip do, do Rakouska, do Vídně, se s ním mám pobavit uh, a potom, uh, co se týká vlastně jakoby trošku jetejch tesel, 6 měsíců, uh, tak z Německa, tak to mám v podstatě jakoby domluvený tam, kde jsem kupoval to, to moje auto, protože ty, ty to dělají taky, že přeprodávají vlastně ty jetý Tesly, nebo tak, oni jsou jakoby jakože jetý, prostě je tam na 6 měsíců zaparkují a pak to prodávají, protože vlastně ta německá dotace je právě s tím, jakoby s tou podmínkou, že ten majitel je musí mít minimálně 6 měsíců to už teda říká, říkám, myslím si, že to je jako totální úlet a to podle mě musí, změnit, protože třeba ty skandinávské země tohle to jako brutálně využívají a, a jezdí si pro levný auta do západního Německa. Nebo respektive do Německa teda. No potom mám tady dohodnu příští týden, pokud to všechno vyjde dobře, tak bych měl mít od společnosti Teslička.cz bych měl půjčený i e mít uh, jako čtyřkolků, protože uh, ten, co vlastně vyšel a v pondělí uh, ten, uh, ten rozhovor, tak to byl, vlastně to byla zadokolka, jo, takže tady jsem zvědavej uh, na ten rozdíl a vůbec, jako přece jenom ten týdenní test uh, je něco jiného, než když to máte prostě jenom jako na chvíli na ježdění, takže uh, takže na to jsem zvědavý a moc se na to těším. No a teď jdeme teda na reportáže, ještě než na to vlítem, tak se jenom kouknu, jestli tady, jestli tady něco... <laughs> Tomáš... <laughs> Mohu se na tebe obrátit trikovanou Teslou. Tomáš, je v ty už se na mě obrátil. <laughs> Tak, tak si tady nedělej vtipky, Ale to víš, že, ví, že to potom spolu probereme a, a klidně to tady vezmu, ten tvůj case, protože to mě taky zajímá. Uh, jedeš do Vídně, stav se v obydlené zatáčce před Vídní na kafičko. <laughs> <laughs> Myslíš, to je ta, jak má na hlavním náměstí takový jako obelisk, <laughs> z kterého padají kamínky? Dobře, dobře. Ale Martine, jak synchronizují několik aut při té světelné show, uh, oni to nechtějí prozradit. Uh, prej, prej to je nějaký jako trade secret. Jak to udělali? nevím. Taky mě to zajímalo. Jako minimálně museli, museli jakoby všichni naraz prostě zabouknout za, za dveře, ale uh, uvidíme. Ale Matěj píše, že, uh, že nový update vyráží. Tak to jsem zvědavý. <laughs> Orloj tomu říkáme. Okay vlezný, to má být asi, já už jsem si říkal já už jsem si říkal jako vlažný stream uh, už tady ta moje dyslexie, dysgrafie tady četla, tak to má být asi vlezný, Děkuji moc Miloši za zastupný Uh, tak tady teda jenom uh, že prostor pro sponzora, i když uh, mám tady nějaký dva už uh, jakoby uh, z, z, v merku ale jsem pokud by kdo měl ještě zájem tak uh, tak dejte vědět uh, Renault, uh, Mitsubishi a Nissan oznámili, že uh, vytvářejí alianci k tomu, aby udělali dostupný EVčka uh, tady musím říct, že v podstatě tohle mi přijde jako velmi rozumná budoucnost, něco jako, jako, vlastně se snaží dělat Volkswagen Group, že vytvořilo platformu pro snížení nákladů, tak tady evidentně se prostě čím dál víc značek bude na tom něčem podobným domlouvat a tím pádem snižovat náklady. Evropská unie, tady máme čísla, to je z elektroteku, kde předvídají, Jaký budou zastoupení elektromobilů v Evropské unii v roce 2035? A je tady vlastně ta první kolonka, je kolik mají dneska nových registrací, a ta druhá kolonka je, kolik predikují, že budou nové registrace, procento v roce 2035. Jo. Můžete si všimnout, že tady je jako poměrně brutální. Číslo v Norsku a Holandsku, ale v ostatní země na tom nejsou tak šťastně. Dokonce tady vůbec není Česká republika. To znamená, že u nás je předpoklad, že by mělo být méně jak 30 v roce 2035. Jo. Já jsem tady tohle tweetoval, dal jsem si tam i jako na Twitter připomínku za čtyři roky, no upřímně měl jsem si dát klidně i za rok, aby jsme se podívali, jak se ty čísla pohnou, protože jako tohle je prostě totální jako bullshit a jako krásně to ukazuje na to, že prostě ty jako analytici, v podstatě přesně to, co jsme si říkali v tom Tony Sebovi, v tom prvním díle Tony Seba, ty narušitelé, že prostě tohle jako je naprosto nerealizovatelně málo, jo, prostě to jako v roce 2035 bude jako nula skoro, jo, to bude opravdu těch 99,90% věřím tomu, ale to bude úplně všude, prostě to jako opravdu možná země třetího světa, nějaká jako Afrika nebo něco tam, tam ještě, bych si dokázal představit, že budou nějaký spalováky, ale v civilizovaných zemích to bude prostě nula, jako těch, těch spalováků, jo. Takže tady si myslím, že to totálně přestřelili, že to je strašně za dlouho, je to hrozně nízký procenta. Ale zase na druhou stranu, jako možná se nemůžeme divit, že je pravda, že v podstatě tady, jak vidíme, tak už v roce Uh, to je myslím snad dokonce z roku 75 nebo něco ze 70. let, je to tady nevidím, ale je to, je to prostě rudý právo, uh, opravdu nastupují elektromobily, píšou, že jo, je to první EMA 1 na snímku, tak uh, uh, už, už tady jsou a přicházejí. Tak je potom pravda, že když něco takového samozřejmě se potom jakoby přirovná k tomu, co je dneska, tak se může říct, ale to už se tady říkalo před 50 lety, že nastoupějí a furt tady nejsou. Jenomže tam je to právě o té s jo? že teď jako jasně, že ta technologie se objevuje prostě a je to furt, furt, to je prostě flat, a pak najednou to dostane tu s -křiftku. A my jsme přesně teď, jsme v té skřivce a začíná to, začíná to právě nastupovat ten švung. Takže tím pádem se nemůže předpokládat teď už tyhle ty grafy. Čína. Čínský takový týr 1, týr 2 začínají nakupovat odlévací stroje, aby mohli vlastně dodávat konkurentům Tesly podobný přístroje nebo podobný vlastně výsledky to, co má Tesla. Takže je tady otázka, jak dlouho bude trvat, než vlastně konkurenti jako je NIO a Saipeng a podobně budou vlastně mít ty, ty odlitky a případně, jestli, jestli půjdou do nějakého one castingu, jakože všechno bude jeden velký odlitek to samozřejmě uvidíme, ale každopádně je vidět, že ta Tesla se vykopla prostě úplně nový způsob výroby automobilů, který tady vlastně do té doby prostě nebyl. A Sandy Monroe, to sám říká, že se snažili vlastně od něj že tohleto protlačit už strašně dlouhou dobu a, a žádná automobilka to neudělala. EVčka v Americe... Tak tady máme docela pěkný projekt, který uh, jsem si dovolil tady zase, uh, zase uh, vzít videjko. Uh, podíváme se na americký Airstream, který uvedl uh, svůj nový koncept uh, Airstreamu. Vítejte v budoucnosti jako v dobrodružným elektrifikovaným dobrodružství. Je to tady nový koncept, který vám dovolí naplánovat vaši cestu. A tady tohle je první druh, který má v sobě baterku a motory, který pomáhají tlačit ten stream a má v sobě mobilní zařízení, který umožňuje to celý ovládat a pracuje to pro vás. Zatímco si hrajete, tak vy se můžete hrát a učit se věkoly a pracovat i. Můžete i hlasově ovládat přes Alexu, takže teď třeba vypnula světla. Ale tohle je hustý, můžete i ovládat vlastně na dálku, můžete couvat a prostě přeparkovávat a dokonce i nabí, nabíjet. Uh, jo, kolik mám energie, kolik mi zbývá. A na, na střeše mimochodem vidíte, že tam je uh, fotovoltaika, takže, takže dneska víc než kdykoliv jindy představujeme tenhle ten nový koncept uh, airstreamu, který je tady poměrně hodně dlouho. No, takže to, to mi přišlo docela zajímavý. Uh, mám tady, mám tady na vás připravenou první otázku dneska. Uh, to znamená. EV obytňák. Ano, chci. Uh, křížek dvojka lepší by bylo s autem jako ala Cybertruck. Křížek 3 nezajímá mě to. Ne, to mě nezajímá, takže. Budete hlasovat, já se zatím zase podívám do chatu. Stando, díky moc za podporu. Jo, Miloš píše, mělo to být vlezný, ano. Martin, zjišťoval si, kolik cizinců vidělo video v angličtině? Hele, vidíš, to jsem uh, nezjišťoval. Uh, můžeme se na to na závěr podívat. Um, můžu se na to podívat, protože ono totiž, tyhle ty analýzy jsou vidět až po, uh, po nějaký době. Jo? Že to nejde vidět jako hned. Ale každopádně, jo, vlastně, jo, koukal jsem se vlastně hned, ale právě, e, protože mi to taky přesně zajímalo, ale. Hele, no, zatím mi to, zatím mi to nepíše, ale každopádně vidím, e, nepíše mi to ty jiný, ty, ale vidím tady, že. Česko je 50% a Slovensko je 30-34% a zbytek tady není. To znamená, že zbytek bude svět a to je teda jako bezkonkurenčně největší podíl jako někoho jiného z mých videí, no. Ale není tady, nevím proč, tady nejsou vidět jako jiný země, teda. No to se ještě budu muset podívat, ale je pravda, že na to jsem se už koukal, jsem si, si mi to připomněl, jsem se na to už koukal, ale přesně jsem dopad stejně, že jsem tady viděl vlastně, že tam je nějaký neúplně malý procento, to znamená nějakých 20, 17% zhruba cizinců. Podobná technologie s podporou elektromotora, jako je v obytném přívěsu, by se dalo použít na přívěsní vozíky. No to je pravda, ale ty jsou jako menší, no, tak tam asi, tam asi to. Ano, chci lepší, ale tak to je zajímavý, že víc, víc jakoby mluvíte, no ono to asi dává trošku smysl, že jakoby pokud už do toho jít, tak je lepší ten přívěs, protože můžete mít jakoby standardní auto používané na, na všechno a plus vlastně mít, mít vlastně ten obytňák k tomu, když to, když byste měli něco, co je jako rovnou obytňák, tak vlastně, když ho nepotřebujete, tak sebou taháte zbytečně krávu, no, takže jakoby dává to smysl. Ale je vidět, že většina nezajímá 38% ano chci a že jenom 16%, že by to bylo lepší se Cybertruckem. Každopádně díky moc, 38 diváků, fakt jste se jako brutálně zlepšili v tom hlasování celkově, takže za to díky. Takže to by byly reportáže. Já se ještě podívám, jestli tady něco mi neuteklo. Petr píše, myslíš, myslíte, že až Tesla rozjede produkci naplno, tak udělá upgrade kity starých Tesel na, na nové baterky MCU a td., že by se vyplatilo jít do ojetých Tesel? Ale tak ona to v podstatě, kromě těch baterek, v podstatě to jako dělá, že jo. Ty MCUčka jsou už teďko na upgradey, jo, zatím není MCUčko trojka a to teda nevím, jestli přijde. Jako hodně jsem to zvažoval a byl to ten důvod, jako, že jsem si řekl, že to asi nemusí přijít, protože přeci jenom ten Ryzen je chlazený vodou, je to dost výkonný procák a a ty starý Tesly tam tu vodu nemají, takže je dost možný, že do těch starých Tesla, speciálně do toho vlastně vertikálního displeje, že patrně ten Ryzen jako nikdy nepřijde, a protože by museli vlastně všechny ty hry, které budou jako dělané na ten horizontální displej nějakým způsobem portovat vlastně do toho vertikálu a kvůli těm pár kusům jakoby do budoucna v poměru vlastně těch těch mas, které budou jako s tím horizontálním displejem, jak to jako nedává úplně smysl, takže a samozřejmě ještě speciálně s tím, jak oni mají, že jo, i ta moje má ten free supercharging, jak to je něco, čeho se Tesla do budoucna bude chtít zbavit, velmi logicky, takže, takže samozřejmě budou tlačit na to, že tam těch updateů bude málo, ale pořád prostě, pořád prostě ta je ta Tesla dává smysl, já už se mi na to střihá video, takže více k tomu dostaneme. Dobře, dobře. Tady koukám, že Ampéra, který loví. Jo, Štefan píše, a už jsem sice pozdě, ale uh, už jsem tady šuplejky uh, což se přidávám. Uh, s přívěsem prejdu elektromobily 160 km max to je asi mysleno vzdálenost, což samozřejmě právě ve chvíli, kdyby ten přívěs měl sobě taky motor a baterku, tak by se dalo posunout ta hranice. jo, hele, že to je na tu Teslu, jo, píše Jirka, že dělá i baterky, ale ne v CZ, v US je možno vyměnit 60, 70, 75, 85, za 90. Vidíš, to jsem ani nevěděl. Tak díky za info. Každý den se něco. Eh, něco dozvím. <laughs> Já nikoho nelovím, dobře. Eh, tak, jdeme na Tesla News. Tady už to vypadá, že máme vybráno a jenom ladíme detaily sponzora. Takže Tesla Gigafactory Fremont. No asi jste zaznamenali, že Tesla se stala nejproduktivnější továrnou v Americe. Je tady vidět krásně, jaký rostly. Je to teda braný v, v počtu aut vyrobených za týden. Takže ona se teď dostala e, za minulý rok na číslo 8550 aut za týden. A Toyota jako druhá, teďkon, kterou vlastně detronovala, který sundala tu královskou korunu, tak měla 8427. Bavorák 8300, e, Toyota další faktory 8200 a pátý uzavírá Ford Motor ze 7600. Samozřejmě bavíme se o jedné továrně, takže poměřování jako jedné továrny, ne celý automobilky. Nicméně, když se podíváme vlastně na srovnání té Toyoty a Tesly, tak je tady krásně vidět, že v podstatě téměř dvojnásobná efektivita na metr čtvereční, protože 9 milionů čtverečních stop oproti 5,3 milionů čtverečních stop 8,4 versus 8,6 tisíce aut za týden a to se bavíme o 2021. Samozřejmě neustále se to zvedá. Gigafactory Shanghai, tak tady pěkný videjko od Wu Wu se podíváme jenom takhle, jakoby, nebudem to projíždět celý, ale jenom takhle jako v rychlosti přijíždí na Giga Shanghai, která je kousek od toho přístavu a tady jsou vidět ty neuvěřitelné zástupy těch aut připravený vlastně na export ať už vlastně do do Číny a nebo na ty lodě, ale mimochodem je tady jako brutálně vidět ten smog teda, no, to je fakt šílený. Podívejte se na to, jo. No, každopádně tady to je úplně brutál, ty, ty neskuteční zástupy těch aut, které jsou připravený na ten export, to je prostě... To je fakt dechberoucí. To je jako to, to, úplně nebere konce. Kolik toho je ready na to, aby se to začalo jako ládovat vlastně do těch, do těch lodí a šipovat velmi pravděpodobně Evropa, že jo, a Austrálie i a tak dál. No, takže to jsem jenom jako chtěl ukázat jako, že Tesla je na tom poměrně dobře, co se týká výroby v té Číně a tam velmi pravděpodobně jsou, ještě můžeme od nich čekat nějaký zázraky, jak se to bude postupně rozjíždět ještě dál a dál. Takže ta, kdybychom si udělali to, to by mě docela zajímalo poměr vlastně těch továren v té Číně, jo, protože jsme si řekli, že v Americe teda teď Tesla vyhrála ale otázka by mě zajímalo, jak, jak by to bylo v Číně, jak by se stála oproti čínským automobilkám, že tam samozřejmě jedou na trošku jinou rychlost, jako v Číně obecně ze vším. tak by mě zajímalo, jak si stojí ta, ta Tesla v té Číně v těch rychlostech. Tesla Gigafactory Berlin. Máme tu aktualizaci, už se tam objevil další, další ten nástřik, grafity, další grafity se objevilo. Mimochodem je tady taková malá eh, malá upoutávka nebo jako by malý odkaz na Dunu. Eh, to teďko je mimochodem jako nový zpracování je v kinech, nebo už je, je na Apple TV, se můžete podívat. Tak je tady Spiced Must Flow, eh, koření musí proudit. Takže to je podle mě asi reference na to, že prostě ty auta musí, musí vylítávat ven z té fabriky. No a tady tohle je nákres vlastně toho Berlína, kde je vidět červeně, to jsou zóny, které jsou zastavěné nebo se dostavují. A ty zelené plochy nahoře, tam je vidět vlastně ta, ten volný prostor, pro budoucí rozšíření. Jo. Takže jenom, aby jsme si opravdu uvědomili, že tam mají dneska vlastně ta, ta budovace je postavená, ta hlavní, ta velká, tak ta je pro Tesla model Y, vedle vlastně se dostavuje baterkárna a fabrika na motory, to je vlastně na té na tý, jakoby z našeho pohledu pravý části, toho obdélníku a na té vrchní části toho obdélníku, kde je napsáno Future Development, tak tam jsou vlastně dvě, dá se říct zrcadlově, otočené oblasti, kde Tesla do budoucna bude rozšiřovat a tím pádem opravdu se dá předpokládat, že minimálně vlastně dva, dva, další jako elektromobily se tam dají vyrábět v tom Berlíně, jako dva úplně separátní typy vlastně od toho Y. Tera Factory Texas, takže tady jenom zase srovnání, jak jsme se bavili o těch, o těch továrnách, tak opravdu je dá se velmi pravděpodobně předpokládat, že ke konci vlastně příštího roku, no, nebo, nebo příští rok, nebo takhle, ke konci tohoto roku, nebo příští rok, tak vlastně ta, ten Texas porazí vlastně ten Fremont velmi pravděpodobně vlastně s tím objemem a s tím výtlakem vlastně těch elektromobilů. Takže, protože jak vidíte, tak on je daleko větší vlastně než, ten, než ta Kalifornie a má potenciál vlastně mít těch, tam bude, ho, Y a Cybertruck, zatím o čem se ví, a do budoucna do budoucna tam určitě budou ještě nějaké další další vozy. No a co je zajímavý, tak se objevil uh, CyberTruck, uh, který tam přijel. Byl to zase Joe Tegmer uh, a je docela zajímavý, že se tam objevil ten CyberTruck uh, v podstatě těsně před earnings callem, který bude zítra. Uh, takže jsou spekulace, že možná by se na tom earnings callu mohl udělat nějaký jako product update a teď je otázka, jestli to bude zase jenom jako focení, nebo jestli uh, nebude live, uh, jako i s obrazem, uh, po asi hodně dlouhý době, uvidíme, když jako sliboval vlastně Musk, že tam bude, takže na to jsem hodně zvědavej. Každopádně k tomu se ještě dostaneme, ale zítra samozřejmě bude zase živý přenos ode mě na kanálu s překladem. No, pak se tady dostáváme do toho, co jsme si říkali minulý stream, a to je ta továrna na Slovensku, na co tady už padnul dotaz, protože jsem dělal ty videa dvě a ty jsem dělal proto, že se to chytili nějaký zahraniční média, takže jsem chtěl udělat video jako v angličtině, kde to, kde to jako vysvětlím, proto jsem udělal ty videa dvě, jedno v češtině, jedno, ve, jedno v angličtině a i svědomím toho, že samozřejmě to anglický video prostě nebude mít jako žádný prostě dosah na ty anglický média nebo respektive anglický publikum, právě protože ta umělá inteligence toho YouTube vlastně prostě mě má zařazenýho jako český tvůrce a v podstatě rozjet, rozjet teďkon jako anglický kanál bych musel jako novej. Od začátku vůbec není možný vlastně to teď jako dávat ten obsah prostě v angličtině. Takže jediný, jo, mimochodem teda tady samozřejmě se z toho vyklubal teda bohužel scam, byl to vlastně podvod v podstatě phishing attack, takže kdo jste neviděl, určitě doporučuji se na to podívat, to tady nebudu jako rozebírat, dělal jsem na to celý video. Každopádně tím pádem jediný teda, co, co tady k našemu československému rybníčku by se dalo stáhnout k Tesle, tak je, že Kohinor vypadá, že získal kontrakt s Teslou asi do Berlína teda a bude pro ně vyrábět nějaké součástky. Tesla batery. Um, Panasonic uh, investuje do výroby 4680 a měl by v roce 2023, to znamená jinými slovy příští rok, uh, už mít uh, jako rozjetý vlastně funkční baterky 4680 který slibuje, že by měly být asi o 15%, myslím, lepší vlastně než ty předchozí. Mimochodem to teda vlastně tím pádem směřuje k tomu, co přesně říkal Musk, že by byl jeho jakoby cen nebo to, co by rád. A to je to, že katl vlastně tím pádem, nebo jakoby nejenom katl, ale vlastně že LFP, baterky, to znáte, že lezofosfátový, by byly patrně ty prismatický a vlastně druhý form faktor by byl 4680. To znamená, to je, to je něco, co vlastně Musk zmínil na tom předchozím kolu, nebo kde to bylo, už ani nevím, kde to, jo, myslím, že to bylo na tom annual shareholder meetingu, tak že vlastně Tesla by ráda měla dva, maximálně tři form což vlastně dneska není, protože dneska mají vlastně 18, 650, 21, 70, rozjíždějí 4680 a do toho mají právě ještě ty prismatické katly, takže mají vlastně dneska čtyři formáty baterií což prostě je samozřejmě jakoby overkill z toho, že musí mít zbytečně moc součástek věcí, dílů prostě a tak dále a tak dál, Takže jeho sen je dostat se jako na dvě, maximálně tři form factory. Čili to znamená, že tím pádem to vypadá, že tam bude vlastně posun z těch 18650 vlastně na ty ky stoprocentně, to znamená, že ty SKX by měly do budoucna mít 480, ale samozřejmě by měl být vlastně přechod i na těch na těch současných trojkách a y kde dneska jsou 2170, tak tam by měly být do budoucna 40 taky a tím pádem opravdu by měly být dva faktory, asi pravděpodobně nějakou chvíli ještě budou tři, to znamená do té doby, než se rozjede ta výroba těch 480 naplno, tak, tak bude 2170 70 dodávaný, ale dává opravdu smysl ještě speciálně s tím, že vlastně ty SKX nejsou taková masová výroba, takže logicky u těch můžou začít jako první vlastně si to otestovávat a do nich začít dělat ty 480 Až to budu mít vyladený, tak teprve to přesunu do těch masovějších produktů. Další jenom jako, tady už jsme se o tom taky bavili, o tom, že do budoucna prostě ty baterie budou limitující faktor pro vlastně všechny automobilky a že pokud oni vlastně nezačnou... Si dělat kontrakty s těma dolama, s, s tím potravním řetězcem, nahoru v tom potravním řetězci, jako to dělá Tesla, tak budou mít do budoucna obrovské problémy. A tady je vidět zase z burzy, kde opravdu litium vlastně dosahuje teď all time high, začíná prostě růst do nebes a, a prostě už teď vlastně začíná být problémy s těma jednotlivými kovama vlastně do, do výroby elektromobilů, takže do budoucna to bude jenom horší, tak jak vlastně všem naskakují výroby a všichni se v podstatě hlásí k tomu, že v budoucnosti elektromobilů a že vlastně do toho chtějí přejít, tak do tam bude obrovský problém tady v tomhle potravním řetězci a je potřeba už teď vlastně začít na tom pracovat a začít dělat kontrakty, aby pak, až bude najíždět ta výroba, tak aby vlastně tam nebyly takzvané hikapy, aby tam nebyly problémy po cestě. Uh, tak, tady mám další otázku. Uh, jaký chcete baterie do svého budoucího EVčka? křížek 1 LFP, křížek 2 4080, křížek 3 kupuju teď, nechci čekat. Takhle, ne do EV, ale do Tesly teda, abych byl úplně přesný, protože, nebo tak no, vlastně jako nemusí to být jenom do Tesly, protože je pravda, že 480 velmi patrně se stanou, stanou vlastně mainstreamem u všech. Takže jsem na to zvědavý, co a zase se podívám do chatu. Jo, děkuji moc, Pepo, za, za podporu, super chat, díky. Zdravím k vám domů. Štefan píše ještě k tomu přívěsu. Přívěš, když tak velký přívěs na auta v podlaze baterku na pomoc, ale i na dobíjení, ještě k někomu na pomoc, jako v Praze Nimbí. No, přesně tak, no, to by bylo, buď ho nabiješ, nebo odvezeš, odvezeš cokoliv, jen nosnost by byl problém. No, a je pravda, že ta baterka by trošku tomu ubrala. Hmm, Ginkam Berlín je teda v kruto přísným sklusu, jelikož my tady řešíme grafity, ale oni už měli chrdlit Tesla Model Y ze, 400, ze 4680. -kama. Hele, já si myslím, že 4680 asi ne, ale, ale jo, no, prostě dostávají záhul od německé byrokracie, no. <laughs> On za dvojku, ale <laughs> tým <team> Audi. <laughs> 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 to je dobrý, to je dobrý. No, to je dobrý dotaz, no, z čeho budu vyrábět články pro náhradní materie, pro naše milované TMS Free, <laughs> <laughs> Tak oni asi tam se bude měnit spíš jako celý pack, než jako že by se měnily články. Ale Martiné mluvil o tom, že Standard Range bude mít LFP, ale Long Range. To vyloženě takhle neřek, ale myslím si, že do budoucna, do budoucna to tak asi bude, jo? že i ta Long range bude mít jako LFP a v podstatě jenom ta performance bude mít 480. Uvidíme. No, takže jako výsledek je teda brutální, že 74% chce 46,80 a 23% LFP a 3% kupu teď nechci čekat. No, slušný. Díky. Tesla Model S. Takže už nám líklo, že to vypadá, že Musk a Tesla naslouchá, co chtějí zákazníci, a začne zpátky integrovat do SK a XK ten horn, to znamená klaxon vlastně na, na volant, což je opravdu na prostředek volantu, kde je airbag, což opravdu dává smysl že mít to jako na senzitivní tlačítko je jako totální ptákovina a opravdu jako to nebylo dobrý rozhodnutí. Takže to jsem rád, že je vidět, že opravdu naslouchají, že s tím něco dělají. Tesla model S Plaid začal Sandy Munro s rozborkou. Takže Tady se objevil, vidíte, že tady ten Superman Fold, to je to, co jsme řešili, vlastně, že jo, to je součást Octovalvu. Řešili jsme to v těch minulých rozborkách, takže ta Tesla vlastně je hrdá, jako když něco vymyslí, tak je na to hrdá, vlastně dá tomu nějaký název nebo dokonce i nějaký, jako logo, třeba jako u Super Bottle, že jo nebo vlastně Octovel, že jo, tam, tam má tu chobotnici, ale každopádně tady máme novinku, SuperBeam se tam objevil, takže máme tu další novou věc, Tesla vymyslela a, a o to víc si to odhalíme v tom překladu, až ho budu dělat vlastně na toho prvního videa, a doufám, že se k tomu dostanu zejtra, a, uvidíme, nebo tenhle týden bych se k tomu dostal, Tesla model s Plaid. Máme tu první testování rozjezdu a výsledek je velmi překvapivý, protože vyšel menší, než Tesla oficiálně říká ve svých materiálech. Takže oficiálně je tam, myslím, že 2,5 vteřiny z 0 na 60 a oni naměřili 2,3. A to znamená, že tady Musk to okomentoval, tady Tesla, Silicon Valley Club k tomu napsali, že by to chtělo opravit na stránkách webových a Musk tomu napsal SUVčko, který je rychlejší než Formula 1 závodní auto. Jo, protože Formula 1 závodní auto má zrychlení z 0 na 60 mil za 2,6 sekundy a je to proto, že může se to zdát jako málo, protože oni mají jako jinak omlouvám se, jsem nějaký utahanej, protože oni mají vlastně vysokou, jako vysokou tu rychlost, ale ono je to proto, že to mají díky aerodynamice a to, ale to auto neudělá vlastně rychlým při tom rozjezdu. Jo, tam oni mají problém to přenést prostě ten výkon na tu silnici. Taky si myslím, že ty auta jsou neskutečně lehký, což právě potom při tom přenášení toho výkonu dělá ten problém, než to u toho elektroauta, tím jak je těžký, tak ta adhéze je tam jako výrazně lepší, než u toho, u té formule. Tesla Model 3. Tady začínají první předávky toho dílu herců, to znamená, jak herc objednal ty trojky, tak začínají se jim lifrovat první dodávky Tesla. Tesla Model y, tak spatřila se první y v a, a, co to je? v Norsku a, a tam jsou to jsou teda z Berlína, a, takže evidentně tam jdou na zimní testování. A, takže už už máme první první kusy a, z Berlína, který a, jedou na testování. A zároveň je tady zajímavá věc, že se zjistilo v, ve schvalovacích dokumentacích, že Tesla mění věci na těch, na těch y z toho, z toho Berlína. A to je, že teda jednak přidávají nové infotainment komputer, takže to je ten Ryzen, že jo? ale potom přidávají 250 kg kapacity pro vlastně ten Oh, cargo. Náklad pro náklad, ale a taky zároveň evidentně proto jsou nové brzdy, aby to ubrzdili, a pak je tam ještě nový ECU, to znamená nějaký ten kontrolní jednotka nová. Co je, ale zajímavé je teda, že do toho, do toho finále, co je na webu tak je tam jako v úzovkách jenom 172 kg vyšší nosnost, už je to propsaný uh, vlastně do těch materiálů na web, ale přitom oni žádají o 250, takže je dost možný, že do budoucna se to bude ještě zvedat, že tam ještě ne všechny kusy to mají nebo něco podobného, takže můžeme čekat uh, navýšení vlastně uh, té kapacity do budoucna. Nebo je to možná připravený, až to bude mít uh, třeba plně strukturální case, že a že tam budou ty 4080 uvidíme. Cybertruck, no, tak tady je asi nejvíc novinek vůbec, protože to je spojený s tím, jak v tom Texasu se vlastně objevil ten Cybertruck, který velmi pravděpodobně asi uvidíme zítra představený jako s nějakým updatem. Čili to vypadá, že už se možná blížíme spíš nějaký produkci než vlastně, že by to byl nějaký prototyp. Takže tohle jsou líknutý informace z videa z té továrny, kde vidíte tady, to je bok toho, toho auta, kde je tady trošku vidět, teda, že ty kola jsou jiný, než, než jsme viděli. A taky tlumiče jsou trošku jiný. No a tady na boku, si můžete všimnout vlastně, jak, jak jsou dveře, tak tady vidíte, že nejsou žádný jo? Vlastně že tam nejsou žádný, žádný páky nebo žádný kličky a jak je, jak je ten B sloupek, tak tam vidíte, že tam je taková jako čárka, takže zcela evidentně tam bude nějaký tlačítko, kterým se to bude otvírat, takže tím pádem budou muset mít nějaký motorický otvírání, možná i zavírání. To znamená, že něco jako ala Tesla Model X bysme tam mohli čekat. Co se týká zrcátek, tak tady je vidět, že ty zrcátka jsou sklopený. Jo? Takže a teď je otázka, jako přijde mi divný, že by je sklopili manuálně, protože to je v továrně. Takže velmi pravděpodobně mají v sobě motory jako všechny ostatní Tesly, tím ale zase na druhou stranu by bylo dost divný, kdyby byly jednoduše odjímatelný, jak to Mask říká, že by měly být. Jo? Takže tady je teda jako velký otazník pro mě, jak tohle to bude. Je teda škoda, že ten člověk, co natáčel to video, tak je vidět, že evidentně jako o tom absolutně nic neví a takový ty nejzajímavější věci vůbec jako nepřiblížil a neproskoumal jako to, co by nás zajímalo, že jo? on prostě chodil kolem toho a čuměl na to, že to viděl evidentně poprvé. Ale bohužel teda tyhle ty detaily, které by nás zajímaly nejvíc, tak ty tam jako nebyly moc proskoumaný. No. Ale skvěláně tady to by mě zajímalo, co vy si o tom myslíte, jako jestli teda ty zrcátka tam budou opravdu, jak říkal Musk, jako jenom tak narafičený a že se budou dát jednoduše sundat. Třeba v Evropě asi nebudou muset být vůbec, protože tady nejsou povinný, že jo, to Etron to třeba už nemá. Tak to je jedna věc. Druhá věc je potom vlastně ten úplně obrov, obří, mega obří vlastně stěrač. Tak vypadá, že to asi jako přežije do produkce, což vypadá už dost produkčně. Když se podíváme tady zblízka, tak tady to pokomentoval Dead Ridiculous, to je jako šílený. Je vidět, že je udělaný asi z raz, z dva, tři, ze třech dílů a je teda jako v jednom kuse. No, jsem hodně zvědavý, jak tohle bude fungovat. Ale je pravda, že ve finále to asi bude vadit jako míň když je takhle, než třeba když vám koukají ze spoda, no uvidíme, Ale vypadá to rozhodně teda jako totálně uchylně a myslím si, že opravdu to bude něco podobného jako, ten noč co je na, na, iPhonech, že to, to vykousnutí, jak z začátku to všichni řešili a dneska se už firmy snaží to napodobit potom je tady vzadu, tady si myslím, že nic jako zajímavého nebylo, nebo nebylo tady nic jako vidět zajímavého. A potom ještě líkly takovýhle jako trošku lepší obrázky nebo fotky s vyšším rozlišením, že tam to bylo z videa, tady tohle je vyloženě fotka, kde už jako evidentně někdo jede nebo vyjíždí vlastně z té fabriky. A tady je krásně vidět vlastně ty, ty místa, na to otevření dveří, jo. Yeah. <kly> že opravdu na těch sloupkách je tam přesně vidět, že tam je jako tlačítko na otevření dveří. Ale co tady je daleko jinýho, daleko zajímavějšího, když se podíváme zblízka, tak je tady vidět, že to má zcela evidentně instrument panel jako S -ko a X. -ko. Což teda musím říct, že mám jako velkou radost, protože tohle je něco, co, co, je super hlavně pro navigaci a podobné věci, takže jako, to mám jako velkou radost. No. A plus je tam vidět v tom B sloupku krásně vidět kamera, kde, která vlastně směřuje jako dopředu, tak jak je to u Tesla zvyklý. No, pak je tady ještě jedna taková fotka, která unikla z nějakého oblejzání toho auta kde se hodně řešilo tohle, protože vlastně ten Cybertruck má být jako konkurence té F-150 a ten F-150 Ford je 197 cm vlastně vysoký. Jo. Jako ten týpek zcela evidentně jako vypadá, že bude asi vysoký, jo, protože ten, ten, ten kluk, co je úplně vlevo toho obrázku, tak je skoro o hlavu menší, jo, než, než, ten týpek, co tady stojí, takže mohl by být jako vysoký, ale i kdyby byl jako dvoumetrový, jako třeba ten Ford, tak pořád to teda jasně ukazuje, že vlastně ten Cybertruck bude nižší než ten Ford, ale zase na druhou stranu je otázka, jestli je to jakoby špatně, nebo k čemu by to bylo jako dobrý, ono jako samozřejmě potom jde o to, kolik máte prostoru na té korbě Uh, jo, takže tady samozřejmě potom bude otázka, jak to celý výjde uh, na tu použitelnost, uh, k čemu to bude, má sloužit, ale samozřejmě chápu teslu v tom, že uh, když, čím nižší to je, tak logicky tím to bude mít jako menší, uh, menší odpor vzduchu a, a bude to mít lepší aerodynamiku, takže než když tam hodíte nějakou kostku prostě obrovskou, uh, tak to je potom jako větší problém, jo. Ale nicméně jako zajímavá věc, no. no. A tady potom ještě, to je odroba Mauera, pěkný srovnání vlastně těch dvou Cybertrucků vedle sebe, to zná toho původního a tohodle, kde v podstatě vidět, že má jiný kola, ale teď je jako otázka, že to klidně může být tak, že ty na tom původním, takže to jsou dekly, který se nadcvakávají vlastně na tyhle ty kola, co jsou tady, to jako není úplně nemožný. Byť samozřejmě tady vlevo vlastně na tom původním Cybertrucku to vypadá, že to je, že ty kola jsou větší, ale tady jako fakt pozor, že jakmile se fotí takhle jako speciálně ještě s mobilama a podobně, tak je to hrozně zavádějící. Jo? To samý vlastně ten původní nalevo vypadá, že je trošku vyšší, ale to zase to prostě může být jenom jako jinak vysoký člověk, co to fotil. To by muselo být fotcený z úplně stejného úhlu, úplně stejným jako člověkem a telefonem, aby, aby to člověk mohl nějak rozumně porovnávat. No. Takže se dostáváme na další otázku a to je, jaká je nejlepší věc za vás na tom novém Cybertrucku, co se vám na tom nejvíc líbí. Takže buď to křížek jednička a křížek dvojka, že to nemá žádný ty ručky, že madla křížek 3, že to nemá teda ty zrcátka, nebo respektive, že to má zrcátka, a nebo křížek 4, ten, ten přední LCD panel. Díky moc, Tibore, zdravím za podporu. No, Jirka píše ještě, že do těch nových náhradních peků nemůžou narvat osmdesátky, protože jsou fyzicky větší. Takže bychom dojezdili, jenom uvidíme, jak dojezdili, jak ta baterka vydrží prostě 100 000 km, jo. Ale a hlavně je vyměnitelný vlastně celý ten, celý ten pek, že jo. Takže to určitě se najde spousta lidí, co to budou nějak domontovávat. <laughs> to máš 74%, bude na straných, až musk řekne, že to je jen pro performance a Cybertruck a nákladáky. Ty 480 asi. Ten a sloupek plus stěrač půjde vidět hodně málo. No, na, to, na tohle jsem nejvíc zvědavý, no? na, na, tu viditelnost jako do té strany toho řidiče. ten stěrač na traku bude jen těžko stíhat, nebo bude, bude jen těžko stíhat, nebo bude poruchový, moc masivní, ale to nás se trápit nemusí. Ostřikovač asi bude ve stěrači. E, tam bude určitě nějaký topení. setbait. Uh, takže uh, nejlepší věc na Cybertrucku evidentně to vidíte stejně a to je přední LCD že se teda objevilo, že tam je pak že na druhém místě je, že to nemá uh, ty madla a na třetím je teda ten gigastěrač Díky. A Tibore, děkuji moc za podporu. Tesla se má. No, takže už jsou hotový mega -chargery v Nevadě, kde je teda mimochodem vidět, že vedle nich je tam docela slušný bateriový úložiště vedle těch mega -chargerů. Takže zcela evidentně se to bude prát z toho bateriového úložiště do toho. Ale co mě zaujalo, když vlastně jsem na to koukal, jak to ukazovali vlastně, kde to je umístěný, tak jsem si říkal, že doufám, že to je opravdu jako nějaký jako testovací provoz, respektive, že to je prostě jenom jakoby pro otestování, ale že Moje, já jsem tomu rozuměl tak, že jako cíl by mělo být, že ty nákladňáky budou nabíjený ve chvíli, kdy dělají nakládku nebo vykládku, jo? protože tam by to dávalo největší smysl, jo? protože vlastně on tam prostě stojí nějakou hodinu něco, než ho jako vyložej a než ho naložej, tak v tu chvíli se má nabíjet, jo. Ale tím pádem vlastně by ty megačáždy měly být vlastně u těch jednotlivých dokovacích míst, kam ty nákladňáky zajíždějí a ne být takhle vlastně mimo, protože kdyby byly takhle mimo, tak vlastně on, on musí jako čekat na tu nakládku, vykládku a pak tam přejet a vlastně čekat, než se nabije. Takže to mi úplně jako nedává smysl. Tak říkám, doufám, že teda to je takhle myšlený že to je jenom, jakoby, aby si to otestovali pořádně a pak ale ta implementace ve finále bude vypadat jinak. Nabíjení. Tesla se proslýchá, že by měla dělat upgrade nabíjecích rychlostí z 250 na 324 kW v koncem tohoto roku a mělo by to být jenom na V3 nabíjecích stanicích. Což je docela zajímavá informace a vypadá to, že to bude softwarovým updatem. To znamená, že to nebude ještě V4, že V4 by měl být asi úplně nový ekosystém, který by měl představený být potom. Takže dá se, dá se asi předpokládat, že bude představený příští rok a dávalo by smysl, že bude představený společně se Cybertruckem a Semi bude představený ten V4, protože upřímně řečeno, jestli Cybertruck bude mít 200 kWh baterku, tak by to stálo za nějaký update. Testa začala konstrukci nových chargerů vlastně v té Santa Monice, ale není tam zatím, nebo nevypadá to, že by tam měl být ten 1950 kový diner s tím, jak tam, jak sliboval Maz, že by jezdili na kolečkových bruslích a podobně. Takže nevím, jestli nedostali povolení, nevíme, nebo prostě jestli se na to vyprdli, nebo jestli to budou dodělávat potom, tím nemáme informace. Každopádně ale další jako zajímavá informace je, že Tesla to vypadá, že se bude rozšiřovat na Turecko. A jednak, že teda uh, tam to vypadá, že otevře obchod a zastoupení a začíná tam uh, stavět vlastně uh, superchargery. Začíná otevírat, uh, začíná chystat uh, vlastně stavbu supercharge takže to by bylo hodně zajímavé, uh, protože to vypadá, že by se nám posunul, uh, posunul místo, kam by se dalo Teslou dojet. Pokud by se to propojilo vlastně až s Řeckem a podobně, tak to by bylo jako zajímavý, no? udělat si takhle trip dole podél moře, pěkně si dojet do Turecka, takový road trip si udělat. Aplikace. Je nová aplikace, kdo ještě nemáte aktualizovaný, můžete si dát na iPhoneu aktualizovat, je, je, je už 4.5. vyšla, už jsem si aktualizoval dneska. Co je v ní novýho, je, že Tesla pojištění, ty, co mají Tesla pojištění, tak si můžou přidat kartičku toho pojištění do Apple Wallet. S čím je to spojené, je to, že Tesla opět rozšiřuje ty státy vlastně americké, kde je Tesla pojištění rozchozený, takže už je to Arizona a Ohio, takže už teď je vlastně Tesla pojištění dostupný v pěti státech. Uh, tohle je hodně zajímavá informace. Uh, nevím, co si o tom myslet, jestli, ale asi, asi to musí být jako pravda, když tady ukazuje screenshot ve španělštině. Ale tady tenhle ten týpek píše, že dostal od Tesly ve španělštině uh, vlastně nabídku na to, že uh, Tesla bude brzo otvírat uh, pojištění uh, vlastně ve Španělsku. Takže to vypadá, že Tesla přichází vlastně se svým pojištěním do Evropské unie. A tady teda nejsem úplně znalý zákonů jako o pojištění, ale troufnu si říct, že asi velmi pravděpodobně, když se jim podaří rozchodit jako jednu zemi, takže asi by neměl být takový problém to začít rozcházet jako v dalších zemích Evropské unie. Takže na tohle se budeme těšit, co z toho se vyklube a jak rychle vlastně ta Tesla teda to pojištění nasadí. A samozřejmě je to určitě první jako by nutný prvek k tomu, aby se potom do budoucna rozchodilo ten full self-driving, aby měla to své vlastní pojištění, to je jako jasný. Akcie. Uh, Zítra bude live, takže jenom jako připomínám, že uh, opravdu jsem se rozhodl, že to budu rozdělovat, pokud uh, to nebude teda v úterý, uh, ty, ty moje livey, protože prostě pro mě je to jinak jako neskutečný záhul, já jsem vždycky potom úplně hotový. Uh, ten druhý den v podstatě nejsem schopný nic dělat, protože uh, vlastně jakoby mám ten svůj klasický live, jsem měl a pak vlastně jsem pokračoval s tím, s tím jako živým překladem, nehledě na to, že v drtí většině vždycky ke konci toho živého překládání už jako docházel uh, dech, nebo respektive hlasivky, protože v podstatě jsem se dostával i třeba ke čtyřem hodinám uh, jako streamu, což je prostě šílený. Takže, takže myslím si, že jak pro mě, tak pro vás to bude jako lepší, když to bude takhle jako rozdělovat. Takže zítra si dáme 22.30, protože 23.30 by měl být začátek toho živého přenosu, tak aby jsme měli hoďku, kdy to nějak proberem, co vlastně, protože už by měly být, asi po 10. hodině by měly být zase známý ty výsledky respektive ten deck, takže si můžeme projít vlastně ten deck a, a vlastně si o tom předtím, než začne ten, tento vlastní, ten vlastní stream. Moody upgradeovalo Teslu zase o level vejš do BA1 výhledu, což když se podíváme na tabulku, tak to znamená, že už je vlastně poslední level v tom non-investment gradeu, a jakmile vlastně jí někdo jako dál uh, vejš, to znamená buď to ten Moody, jakmile jí dá to BAA3, nebo SMP, jakmile jí dá to BB BBB uh, tak už vlastně postoupí do toho uh, investment gradu, uh, to znamená do té do úrovně, kdy jako v podstatě všichni ty fondy do ní budou moct začít investovat, jo? nebo jako obrovská většina fondů bude moct, anebo dokonce muset do ní investovat. Což samozřejmě je předpoklad, že bude zvedat cenu akcí. Maskovers, Tesla dala požadavek na to za registrování si ochranný značky i na audio zařízení, sluchátka a podobné technické věci. Hodně je kolem toho spekulace, jako proč to dělá, co to má za, za smysl. Můj osobní názor, nikde to, jako jsem nevěděl, že by o tom někde někdo psal na Google a podobně, ale můj osobní názor je, že to může být kvůli český Tesle, tý, co tady je ještě jako z dřívějška, že z Komančů přežila a vlastně teď, teď se snaží nějakým způsobem jako zase prosadit, takže jsou tady vlastně produkty, které zasahují do elektroniky a já mám nějaký informace, že se, že se snažili o to, aby je Tesla jakoby koupila nebo odkoupila, jako dřív a nějak to nedopadlo. A teď najednou vlastně začali dělat takovéhle produkty jakoby technické a vlastně si jakoby rozšiřovat portfolio v té Evropské unii. Takže možná, že si tady Tesla chrání značku, nevím, ale to je čistě moje spekulace. A nemám to nějak jako podložený, ale myslím, že to může být, jako jestli je tohle pravda, tak to, tak to právě může být jeden z důvodů, proč u nás takhle dlouho třeba trvalo než se tady zřídila ta pobočka, ještě furt nemáme češtinu třeba a, a podobné věci. No. Ne, nevím. Zkválím, mě váš názor. Uh, Starlink. Uh, tady pěkný článek od Petra Melechina, s kterým se mimochodem domlouvám, uh, že zase bychom udělali update na, na SpaceX tak pěkný článek na Elon Xu, jak často se lávají družice Starlink, protože uh, vlastně oni se dostali do toho, že bylo, nebo respektive oslavili, že vystřelili 2000 družic, ale přitom reálně uh, jich funguje nějakých 15 asi, takže uh, byl kolem toho vlastně obrovský halo, že tam je jako obrovská poruchovost těch družic a že že vlastně z toho vznikne odpad, že lidi nebudou vědět, co s tím, nebo že lidstvo nebude vědět, co s tím, že to bude komplikovat a tak dále. Takže ono jde o to, že uh, jakoby z těch zbývajících pěti set, nějakých 250 uh, je vlastně na cestě na orbit uh, ten svůj finální, takže půlka z toho vlastně čísla je, je na cestě a ještě nejsou jako plně sprovozněný uh, na tom orbitu a z těch dalších vlastně 250 zhruba, tak prvních 60, vlastně, který bylo vystřelený, tak byly normálně damy, které jenom jako sloužily k tomu, že se otestovalo, vlastně, jestli to funguje, jestli se budou roztahovat, jak moc budou clí, cl, jako clonit, prostě a takovéhle věci a byly jako určený k tomu, že se to jenom jako otestuje a zase to spadne, že vlastně neměli v sobě ani, ani vlastně tu elektroniku a další ty, tak jsou, tak jsou, defektní, ale neznamená to, že jsou jako defektní, že jsou třeba neovladatelný. Jenom velmi malý procento z toho je, že třeba jako jim selže ten motor. Ty, kterým jako neselhal ten motor a jako jinak selhali, tak vlastně jsou poslaný na deorbitaci a oni vlastně jako vletějí do atmosféry a tam, tam schořejí, s čímž je takhle počítáno. Uh, a, to se bavíme o prostě nějakých týdnech, jako kdy se tohle jako stane, jakmile ta družice je nefunkční, prohlášená za nefunkční a má funkční motor, tak vlastně jí to hodí na ten deorbit a ve chvíli, kdy ten mo funkční motor není, tak ty družice jsou vlastně nízkoletící orbita, nějakých 510 km, jestli takhle z hlavy si to pamatuju dobře. A tam se bavíme o maximálně deseti letech, kdy ta družice své volně vlastně jakoby se spadne zpátky do atmosféry a schoří. Ale ve finále vlastně to taky není pravda, protože ty družice vlastně se vypouštějí v nějakých 250 asi 50 kilometrech, což je vlastně půlka té vzdálenosti, a potom jako stoupají na tu svoji orbitu. A oni už tam se dělají testy a ve chvíli, kdy vlastně ta družice je nefunkční jak je zase jakoby poslaná dolů a když nefunguje motor, tak se pošle dolů sama a tím, že to je níž, tak, tak vlastně je to bržděný, tam je trošku ještě atmosféry, takže tam se bavíme o tom, že to zase jako spadne v rámci měsíců dolů samo, takže opravdu jako je tady zase prostě kolem toho trošku fat a, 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 jako spousty nepřesností, takže moc díky Petrovi, že to takhle velmi dobře jako vysvětlili. No, tak se podíváme na QA. Díky moc Pavle za, za podporu. Díky moc Petře za podporu. Ještě se tady podíváme na, na komunikaci. Návěz a odejde. Husby se couvalo k potřebnému oknu vykládky. A jo, to je pravda, ty Vado. Dobře, Michale. No jasně, on tam vlastně nacouvá. Odpojí to tam a jde si nabíjet. No jo, to máš pravdu, ty vado, vidíš, dobrý, díky. Jo, Jirka píše to samý, kdy vykládce traku v USA odpojují a nechávají návěsy na nakládce. Je tam stojí klidně dva dny, řešil jsem tohle u nás ve fabrice. Jo, jo, jo tak jo, Uh, ty plánovaný supercharge v Turecku jsou tam stejně dlouho, jako ty v Rusku a podobně, takže posledních pět let. <laughs> ok, ale zase uh, je, to, je, to je možná pravda, ale uh, to, že se ty, ty, ty jako informace o tom, že se bude otevírat Turecko, tak uh, ty jsou teď končerství, takže samozřejmě by se to mohlo urychlit. Co s Petrem pořádně probrat Starship? Jo, jako probereme všechno, na co, na co bude zájem. To pro zájem družice je stanovené na 25 let, takže staréky jsou do 10 let v pohodě. Ano, přesně tak, to tam taky zmiňovali. Tak. My se do dělej, superčá, že až do se Čí, do, číny, do Číny. Sajbetrak si počít třeba na půl roku a projet se do Číny. Možná zpátky jinou trasou nebo letecký problém je politika, zdravotní bezpeč. Ale to je můj sen taky. Je tam jediný problém, že v Číně mají jiný konektory. Jo? V Číně mají jiný typ konektoru a má to i Tesla. Takže tam by musela být nějaká redukce. Ale jo, no. Je to určitě, určitě přesně jako super. No. Udělat vůbec, jako udělat od, od Francie prostě až do Číny. E, jako na super čán, že to by bylo zajímavý. Ondro, od který tě podporujem, žena mi hovorí, že jsem Melon Musk. Teslu jsem vybral, ale nemůžu si pro ní jít. Syn mi donesl dáreček z Omikron, asi Omikrona. A ty jsi minule psal, že to, že se nějak chceš spojit kvůli, kvůli tomu, tak si to platí, tak určitě, určitě se ozvi. Ale bez Omikrona, prosím tě. to každopádně <laughs> no tak jo, takže jdeme na hlavní téma FSD Beta 9. Tady bych chtěl poděkovat sponzorům tohoto streamu Osporný balík CZ. Dneska objednáte, zítra vyzvedneme, pozítří doručíme. A Autosok sněhový textilní řetězy, kde máte možnost slevového kódu Tesláček 5, pokud zadáte na sněhový pomůčka řetězy EU, kdo byste neviděl, tak jsem na to dělal takový testík na strojkou. Tak a podíváme se na videjko, který to asi nejlíp ukazuje, vystihuje a ještě ke všemu nám to krásně napojí na ten minulý stream, kde jsme se bavili o tom, jestli tu, jestli tu testu zakážou. A je to od youtubera AI Driver, který má esko uh, s tím letím. Tohle video, jo. Takže, <laughs> Takže um, mám, tady, mám tady novinky a mezi tím, co jsme, poslední video, tak se z Tesly stal uh, jako ďábelský cy cyborg a je, je, to, je to vlastně díky tady tomuhle, co jsme si řekli minulý uh, týden, uh, co jsme si říkali, kde vlastně, je tady velká akce proti a proti Tesle, kde vlastně z toho dělají šílenou prostě věc, jo? Takže on tady říká, že každý den by vlastně mohli zemřít miliony lidí a je to prostě úplně neuvěřitelné a že to je totálně v kontrastu s tím, co Tesla vlastně říká o své bezpečnosti vozidel, že to je jako největší priorita a ve skutečnosti vlastně v nějakých z mojich minulých videích, co jsem vám ukazoval, FSD beta, tak je vidět, že ta je naopak jako velmi až moc opatrná než jako normální řidič. No ale teď se pojďme podívat, kdo, kdo platí účty vlastně tomu týpkovi, který vlastně dal tuto tu reklamu. Takže máme tady Toyotu, máme tady Ford, který má svůj kruž systém, pak tady máme Mobileye, který vlastně dodává těm automobilikám, co jsem taky říkal. A počkej, co je tohle? Je to to, co myslím? A já slyšeli jste to tady poprvé. Je to sponzorovaný spalovacíma motorama. Máte tady tohleto je, to, tohleto je vlastně rozhovor na CNBC jo, s, tím, s tím majitelem, a ona se ho ptá, jestli má nějaký finanční jako zájem v konkurentech Tesly. S, s touhle technologií. Ne, ne, ne. Já, já mám jako jenom částečně vlastně, mám nějaký kontrakty vlastně s BMW, Daimler a s GM, dodáváme software, jako i jiným automobilkám. Prostě my vlastně jako nejsme konkurenti, my jenom dodáváme software pro ty, co vyrábí vlastně autonomní řízení. Takže on si tady z něho dělá prdel. Takže Pojďme si tady ukázat skutečnost, kde já vlastně vám tady nabídnu needitovanou jízdu, abyste viděli, jak tahle smrtelná mašina na lidi dneska funguje. Takže pokud by ten, ta reklama měla vlastně nějaký, nějaký základ ve skutečnosti, tak vám to tady jako rozbiju, že jo. Takže začne, začne tady, kde mimochodem tady je vidět, že je tady vlastně stopka, jo, a teď to auto vlastně začíná velmi opatrně, jo, že pořád, pořád šlape na brzdy a vlastně teďkon tady nejsou žádný auta okolo a stejně je strašně opatrně jede dovnitř, jo. Takže je vidět, že oni opravdu tady mají jako maximálně nastavený to, aby to bylo bezpečný, než aby to bylo nebezpečný, jo. Jo, teď komentuje, že má rozbitý sklo, jestli to chce to opravit. A taky, že si zainvestoval do nových vizualizací. Dejte, dejte, feedback pod video. Ale dvě stopky. Teď máme doleva, jedeme. A není tady žádný označení, a vypadá to, že před náma je jenom jedna linie, takže on neví, jako jestli, jestli, tady, jestli, tady, vlastně jako označení zmizelo. Um, jako v tom autě to vypadalo divně, ale když se, když se, tady koukám zpětně, tak to vypadá, že asi to auto se zachovalo dobře. Jo, vždycky, když tady nebude se něco dít, tak to, tak to fast forwardnu a je, jsou to prostě ulice San Francisca, které jsou velká výzva na řízení. Jo, a tady ta modrá vlastně ukazuje to, kudy to auto chce jet, a docela dobře to ukazuje. A tady, tady je krásně vidět cyklista napravo, kde on jako zpoma, zpomalilo to auto. E, jako tady to nebylo ještě tolik vidět a ještě bude lepší příležitost. Jo, a vidíme, teď on tam procházel vlastně. Jo, a jo, a teď tady vychází nějaký člověk, vycházel vlastně do cesty a krásně to bylo vidět, jak zase zpomalil, jo. jo, Krásně to rozpoznává, tady taky jde přes ulici, jo, a z vlastně zprava jde auto, a on vlastně počkal, aby to auto přejelo a pak teprve vlastně, jako by chtěl odjet. Jo, tak teď, teď mělo bylo tady pár příležitostí, kdy se mohla Tesla stát jako uh, vražedným cyborkem, ale cyborkem, ale prostě uh, bylo to všechno v pohodě. Jo, tady, tady je krásně vidět uh, situace, uh, kde vlastně tady vidíte, že začíná couvat za chvíli, čkat, um, jo. Tady bude vidět jako uh, bílá Tesla, myslím, že to je, nebo, nebo jo, teď to teď te odsouvá uh, zpátky a on si s tím taky poradil. Teďkon tady uh, na, na přechodu, kde bliká vlastně žlutý, tak on tam uh, zastavil, i když jako nemusel by... Uh, Jo, protože, protože ono ve všech ostatních jako státech Ameriky on říká, že tam kde bliká vlastně to, to žlutý na tom přechodu, tak se musí zastavit, ale v San Francisku to jako není nutný. Jo, teď, teď to vlastně říká, že jo. Jo, a teď bylo krásně vidět, jak, jak projela ta, ten cyklista. A teď on ten vlastně full self driving se bude snažit ho předjet, ale není tady moc prostoru vlastně pro to předjetí. Jo. Teď on se snaží vlastně tam, tam jakoby vjet. Jako takový trošku, trošku ne, ne, nehezký manévr, že vlastně on se snažil tam jako zajet a pak, pak si to jako rozmyslel, protože vzadu jelo auto. Jo, a teď on vyhodil vlastně na základě toho, vyhodil ten signál doprava, nebo doleva teda na předjetí. Jo, a teď už, teď už vlastně přejíždí z toho pruhu do pruhu. Jo, tady vidíme napravo Mustanga. Jo, že on začíná vlastně blikat. A jo, teď se snaží doleva dostat ta beta, ale zjišťuje, že vlastně v předním se to zastavuje, takže jede rovně. A teď tady najednou vychází, vychází vlastně chodec, a jo, takže ono to dupne na brzdy. A tady tohle to je přesně, jak se stávají vlastně tragické nehody, který se stávají každý den. A tady je vidět, jak vlastně uh, ta beta, uh, beta tohle jako vydělá, to, že tam jde ten, ten uh, chodec a člověk by třeba se zrovna mohl koukat do zrcátka, přehlídnout ho a vlastně uh, zbytečně vlastně by se stala nehoda. No. Že tady v tomhle tomu je jako samozřejmě do budoucna ten počítač lepší. No. Jo. Teď on vlastně žlutý světlo projel a teď zase žlutý, projel. Jo, takže tady se chová ten autopilot hodně roboticky. Jo. A teď, teď vlastně, i když tady máme dost místa, aby jsme projeli kolem toho Priusu, tak jako skutečný robot, on tady zastaví a prostě jako neobjede ho, jo naštěstí tady odjelo auto, takže se udělala před, před náma díra, že jsme byli schopní, ale bohužel to nebylo dostatečné na to, aby jsme nebyli, jako na nás nebylo troubeno. Ano, teď, teď vlastně jsme si zasloužili to zatroubení zezadu, protože jsme to mohli prostě obět a, a ty za náma si prostě říkali, že jsme špatný řidič a že prostě neumíme reagovat na situaci. Uh, takže a Tesla určitě ne, jako nezareagovala na to zatroubení, ale na to vlastně, jak se uh, uvolnilo místo před ním. Jo a teď tady vidíme šíleného chodce, který zase jako uh, prochází uh, ps, uh, jako přes ulici a tady to bylo taky docela hustý, že. ale tady zase na druhou stranu jako pochopila, že on stojí a jako normálně opatrně projela kolem, jo, že jako nedupla na brzdy, to je... Jako opravdu velký respekt, prostě, jak se chová. Já, jo, jako... Jo, tady jsem docela rád, že že opravdu nezastavila Tesla, protože ty lokální uh, místňáci by prostě to brali jako, uh, jako opravdu šílený. A teď to bylo taky krásný, tenhle ten manévr, jo? jak vidíte, jak on krásně... Normálně, když se, tady, když se tady vlastně zastavili auta, tak prostě hodí, hodí si blinker a v oběde to, to je, to je úplně jak člověk, no, to je dobrý. E, t, jako e, vlastně blinker teda neto, no, e, ne, nehodila. Ale i t, ta beta zatím ještě úplně ty blinkry nedává, říká, ale prostě e, jako sleduje, kam ty lidi chtějí jet a prostě bere to v potaz a opravdu začíná být hodně podobný lidskému chování. Jo, a teď docela na poslední chvíli se rozhodla, že půjde doleva. Jo, a teď vidíte, že se snaží dát doleva, ale jako nedaří se mu to. A tady je vidět, jak, jak, ta, jak ta čára vlastně přeblikává, jak se nemůže rozhodnout, jestli pojede rovně, nebo, nebo pojede vlastně, nebo pojede doleva. Jo, a teď, jo, teď se snaží tam dostat, ale... A když se podíváte na ty čáry na zemi... Uh, jo, když, když se podíváme tady, on říkal, když se, když se vrátíme zpátky, jo, tak tady je to krásně vidět, že uh, že ty čáry na zemi, jo, že vlastně tady, tady je to jako doleva a ta je rovná, jo, takže, takže v podstatě ta beta měla jet uh, rovně, pokud chtěla jet rovně, což je tady na navigaci vidět, že měla jet rovně, takže ona vlastně jako vůbec neměla do toho levýho pruhu vjet, jo, že tady je evidentně ještě prostor pro zlepšení v tom, aby ta beta vlastně věděla, že nemá jakoby jet do toho levýho pruhu, protože má jet rovně. Jo, že FSD beta tady chytila pár vejmo, což mi přijde vtipný, říká. Jo, A teď, teď vlastně spousty čár na zemi a ona hodí dole, doprava. A jako zvládá to docela dobře, i když jede velmi opatrně vlastně na tom, kde tady nejsou žádný, žádný čáry na zemi, ale jede opravdu až moc opatrně, takže já jsem rád, že za mnou nikdo nejel a ne, netroubil na nás. Jo. A tady zase teď prostě čeká hrozně dlouho, a, i když tady nikdo není a opatrně se rozjíždí. Takže tady je teda hodně vidět to, že uh, tam hraje strašnou roli, že jakmile ona je jako nerozhodná, tak se to strašně zpomalí. Tam si myslím, že opravdu chybí ještě ten výkon a že možná ještě prvé ten další hardware uh, bude v tom na tom jako plynulejší a lepší, no. Jo, nejsou tady žádný čáry, to znamená, že tady vlastně jsou akorát, že ta stopka, ale nejsou tady vlastně čáry. A vidíte, že ona, ona si jako má jako problém s tím, že jede teď doleva, ale nakonec se s tím nějak poradila. Není to jako velký problém, ale není to tak, jak já bych to projel. No tak co si, co si o tom myslíte doteď? Jako, jo, řekněte mi to v komentářích. R rád, si, rád si to pročtu, co, co tomu říkáte a váš názor na to, co říkáte, jak, jak to vlastně se mu daří. Teď jedeme doprava a já jsem asi zatlačil víc doprava, než jsem jako chtěl a vypnul jsem vypnu autopilota, takže ho teď znova zapínám. Napravo vidíte nějaký chodce zase, který tam něco dělají u auta. Jo, a teď normálně je vidět, jak, jak, na kole přejede vlastně tady přes tu stopku a vidíte autopilost post waiting for bicyclist, to znamená, že autopilost zastavil a čeká na, na cyklistu. A Tady, tady, udělal, tady, udělal, opravdu jako zbytečný jako emergency braking, to znamená, že jako krizov, krizový brždění. Uh, jo, že, že, to, že, to, ukázalo, že vlastně jsou červený ty pasažéři, to jsem si ani nevšim. Jo, no, má pravdu, tady červenali vlastně, ono to vypadalo, on si jako myslel, že aha, tak oni asi opravdu, opravdu to asi nebylo kvůli tomu cyklistovi, ale protože on si, on si myslel, že oni půjdou dovnitř, jo, to možná tady to, co mají v autě, ho zmátlo asi, protože oni se nehnuli, teda, když se na toto podíváme, tak oni se vlastně nehnuli, ale stali se z nich červený jako hrozby. No. Jo, oni se vůbec nehejbou a přesto uh, na tom displeji toho autopilota se hýbali a ono to vy, pro něj to vypadalo jako že jako takže tady evidentně tohle byla chyba. Ale na druhou stranu prostě nikoho, nikoho nezabil, že jo, nebo prostě jakoby naopak je tady false, false uh, co to je false negativ false pozitiv. Jo, že že jakoby chybně myslel, že je tady hrozba a nebyla. Ale je zase zajímavý, že tady jako píše o, uh, o tom cyklistovi, ne o tomhle tom. Hmm. Zajímavý, no. Jo, že si prostě říká, že asi zpatrně tady bylo, prostě proběhlo víc věcí najednou. Ale každopádně tohle je jako neuvěřitelné, kolik to ukazuje těch aut prostě, jo. A mimochodem tady teda jako napravo jsou vidět kola zaparkovaný a ty teda, ty teda on ještě jako nevidí, jo. Jo, teďkon jsme zpomalili, protože tady jsme došli nakonec mý navigace, takže teďkon tady zaparkuju a dám nový místo. Zatím jsme získali nějakých pár robotických chování. Jako auto je jemnější s každým updatem, ale nejenom to, ale reaguje na situace rychlejc, San Francisco je opravdu velmi drsné místo na, na řízení. Pokaždé, když tady řídím, tak najdu nějakou výzvu. Za ten rok, co jezdím a mám tu betu, tak je to opravdu neuvěřitelný ten posun. Jo, já jsem teď dal vlastně té betě trošku neférovou věc, že jsem jí dal navigaci tak, že ona má teď jet hnedka do, doleva, ale přitom vlastně stojí na neodbočovacím pruhu, že jo. A teď čeká, až se to uvolní, jo, a teď chce přeskočit do jiný čáry, ale teď si uvědomí, že teda už přejelo tu křižovatku, a tak pokračuje prostě dál a předělá si navigaci. Jako i když tohle nebylo úplně jako perfektní, jak to jako by si s tím poradil, tak ale zase na druhou stranu prostě eh, jako udělal to bez toho, aniž by zmátnul nějaký řidiče v okolí vlastně sebe. Jo, takže je pravda, že prostě on, když si s tím nedokáže poradit, tak to prostě přejede a pak si to přeroutuje, a vlastně jako pokračuje dál. Tady v tomhle tom si myslím, že právě se ukazuje ta neuvěřitelná jako výhoda toho, že to je komp a že nemá emoce. Jo, a když to je prostě člověk, který speciálně je trošku výbušnější, jako třeba já, tak kdyby jako přejel, tak prostě může začít nadávat nebo prostě se stekat, že do pytle, zase jsem to přejel a musím tady přejíždět, já nevím kolik křižovatek a tohle, že ho dá do toho emoce a v tom se okamžitě Samozřejmě může se stát nějaký problém, když to ten komp je prostě totálně mocí, takže ten prostě si to přerautuje a, a, a jede. No. Jo, takže jakmile se vlastně ta beta eh, opraví vlastně eh, z těch pochybností, tak, tak vlastně už, už jede jako v pohodě. Hele, teď Teďkon teď chce doprava a tady vidíte, že je tady jako bike lane, to znamená ta cyklistická trasa a tak, tak se tomu chce vyhnout, ale taky to tady jako bliká ta modrá. Jo, takže my jsme skončili. Jo, takhle, tak oni asi v Americe můžou tady v případě teda toho, když odbočujou, tak tam můžou asi najet teda a nebo on je to tak, že tady je jako tohle to je cyklistická a tady když jedeš doprava, tak máš být tady úplně vpravo asi zřejmě a on, on prostě tohle ho teďkon maté takže on, on tam vlastně, jo, asi jo člověče no, tady to vypadá, že tady je doprava a tím pádem ta bike lane je tady ta prostřední takže on, on správně měl jako přejet vlastně úplně doprava a tady odbočit a teďkon on dojede na tu křižovatku a vlastně jako neví co má dělat Jasně, no. Jo, takže jsme skončili tím, že stojíme v, jako, a chceme jet dopředu. A teď on, uh, a teď on vlastně to skončilo tak, že jiný auto se nás snaží předjet zprava. A, a teď už troubějí. <laughs> hele, jo, jo, hele, už je v objíždí, už je v objíždí. Jo, to je ten robotické, to jsou, to jsou ty robotické chyby. Jo, hele, ale tohle je hustý teda, že teď jako když vidí ten, ta beta, že tady někdo jede, tak jako je vidět, že a ještě ke všemu tam teda teď jdou lidi. A takže a teď jako vidí, že tam projíždí vlastně tohle auto, počká, až projede a teď jeden normálně za ním. jo, tak tohle je hustý, ale. Tohle jako upřímně řečeno je takový jako nějaký pětiletý řidič, no. <laughs> jako, že, e, si myslím, že tohle by třeba tak jako pětiletý mu mohlo dojít, jako, e, že hele, tak on tady tenhle ten tam, tam projel takhle, tak, tak, já pojedu za ním. E, jako ve finále je to takový trošku jako lidský chování, ale ale prostě trošku e, trošku jakoby novorozeněc, no. Jo, takže ty z vás, kdo jste ještě tady s náma, tak to je ten důvod, proč dělám ty videa, což je dobrý. To, to můžu říct taky, protože jestli jste ještě teďkon, uh, jako tady s náma, tak, tak to je super. Jo, takže teď přešel na DaVinci, to je to, co používáme taky. U nás na střih. Uh, tak tady asi. Uh, nevím, jestli tady ještě něco. Jo, tady bylo, tady bylo to, tady bylo vlastně. Teďko přejíždí. Jo, teď je neochráněná levá. A teď tady máme ty uh, koleje. A vidíte, že tady se zase zastavila teď jí to maté. Jo, teď teď už jako pochopila, že přejela. Hele, a on to, on to, tady, a tady musím říct, že uh, musím fakt ho pochválit, že on je jeden z mála youtuberů, který dělá ty videa a je vidět, že aktivně dává feedback Tesle. Jako je spousta jiných youtuberů, kteří prostě jenom dělají video a jakoby něco tam komentují, jako že se jim tohle to nelíbí, ale nezmášnou ten buton, který tam jako máte prostě na, na to, abyste dali Tesla uh, vědět, jako, aby na ten klip vlastně jako by vzala a něco s ním dělala, jo? tak tady je vidět, že tento fakt používá, Přesně jako ve chvíli, kdy vidí. Jo, to je, je nějaký člověk, který maká jako v softwaru, jo, hele znova, jo, že prostě zase to zmáčnu je vidět, že vlastně to fakt jako jo, říká, že doufám, že to, že to fakt budou sledovat. No, ale prostě tady tohleto je fakt jako neuvěřitelný. Jo, že že prostě, když se podíváte, jako přece jenom tohle je hus... Hele, hele, a teď je tady další zajímavý, jakože tady parkuje a on je vidět, jak on to prostě plánuje, to v oběd. Prostě to je úplně jako pecka, jo. Že... Jo, tady akorát teda, myslím, že jasně, no. Tady je hodně vidět, jak, jak on je strašně vysoko a ten autopilot asi nevidí jako za to, tak tady zastavil a jako musel použít uh, vlastně plyn, uh, aby, aby ho jako nakopnul, aby mu řekl, můžeš jet a on, ona se zase rozjela. Jo, tady zase dojel na další, na další konec navigace. Takže si zase dal nějakou další trasu. Jo, a teď tady vidíte, že ten autopilot čeká na díru v dopravě a snaží se tam vlastně jako vyjet a oni tam zrovna jezdí auta. A teď zrovna se snaží jako vyjet, ale že tam bylo auto, který jako... A, a zase, to, zase to posílá Tesla na zpracování, protože to auto prostě by do nás mohlo nabourat. Jako říkám, prostě je je beta, rozhodně to není prostě finální produkt, není to určený pro normální dopravu, je potřeba dávat pořád pozor a vlastně jako dávat feedback, ale pořád je důležité si uvědomit, že to není statický a jako neustále se to neustále se to zlepšuje, jo. A ten týpek, co to dal do té do do reklamy, tu antireklamu na tohle, tak vzal ty data vlastně, uh, že to, co jsme si říkali minule, že vzal ty data uh, ze starých videí prostě před rokem a teď je to někde úplně jinde, jo, že pořád se to zlepšuje vlastně. Jo, teď on to dáváme doleva a on tady zastaví a čeká vlastně, aby uh, jo, a teď. Jo, a teďkon jsou tohleto zastavený auta, jo, a vo, aha, on se, tady, on se tady zastaví a myslí si, že, že tam je va, jako vada v dopravě, ale přitom vlastně oni jsou zaparkovaní, jo. On sám říká, že teda tohle ani nevěděl, jako že je legální, že, že, to, že se to dá jako v San Francisku, zaparkovat nalevo. A teď on vlastně čeká ten autopilot na to, aby měl místo, ale teď je teda hustý že teď se zase stane, jo, teď vidíte, jak on pořád je to, jako že chce jet doleva a teďkon, teďkon vlastně jako mu dojde, že teda asi, jo, teď je tady, jo, a teďkon, jakmile projela ta motorka, tak, tak už se to uvolnilo a teď on sám dá blinkr a vlastně předjede. Jo, a tohle je taky vtipný, no, tady von on napíše, Měním uh, jako směr, měním, měním tu dráhu uh, kvůli těm uh, kuželům, jako. <laughs> takže uh, on evidentně si musel jakoby přiřadit, že když je to tam jako dlouho, tak si to z auta dal, jako, že to je kužel, že to je prostě jak, jakoby překážka uh, prostě v dopravě, uh, která je jakoby pevná. Jo. Jo, takže bez, bez tohohle bez tohohle vlastně jakoby, bez divného uh, nápisu, uh, tak to trvalo teda dlouho, ale prostě ten autopilot vyřešil tu situaci a poradil si s ní. Sám, bez toho, aniž on by do toho zasazoval, zasahoval. Jo, On Říká sám, že to byla opravdu velmi matoucí situace a že on sám jako řidič chvíli jako přemýšlel, jestli ty auta stojí, nebo je to zácpa, že opravdu jako se s tím setkal poprvé, že by bylo povolený vlastně parkovat na té levé straně. Jo, jo teď máme před náma vlastně auto, který má zapnutý ty varovné blinkry. Jo, a zase, zase to ukazuje, že mění směr, aby se vyhnul kůželům. Nevím, proč to dělá, ale, ale poradí si s tím. Evidentně na displeji je vidět, že nevidí jediný kužel v tu chvíli, teda tam. Ale hele, dokud to dělá to, co má, tak ať si to píše, co chce. no. Jak se přibližujeme do, do toho, tak ona, ona vlastně uh, se snažila jet doleva a já jsem nevěděl, nevěděl proč a on tam projížděl skútr. A je, je tady určitě spoustu toho říct, že uh, je, je možný vlastně, uh, je tady spousta věcí, kde se ten autopilot jakoby uh, zmát, ale ale poznal jako spousty jako situací, které jsou, jsou jako těžké. Jo, vepředu ve máme zase chodce, jo, tamhle, tamhle. Máme chodce, který stojí ve prostředku ulice. Jo, jasně, on se snaží jako dát místo, aby tenhle ten jeho kámoš mohl jet do protisměru. Jo, a teď je krásně vidět zase, jak ta Tesla ho jako objede, aby, aby to bylo bezpečné to je prostě jenom další den v San Francisku. Jo, takže tady to si poradila velmi dobře. Jo, a on říká, že, že, vlastně udělala místo jako pro toho týpka, co tam neměl co dělat, i pro to auto, který tam nemělo co dělat a jelo v protisměru. A on říká, že patrně ani jeden z nich dvou si neuvědomili, že proti ním vlastně, že se jim právě vyhybá umělá inteligence a ne nějaký řidič. Jo. Já myslím, že to opravdu jako dělá dobrou práci. A jako myslím, že spousty lidí jako neví, o co tady jde. Možná moje SPZK jim něco prozradí, protože on má to AI driver. Že? A tady tohle je robotický Opět, opět ro robotická chyba, kde on se nemůže rozhodnout, jestli je to jako dvoustranný nebo jednostraný. A zase ta situace, kdy on vidí tady před sebou uh, dopravu. A uh, Jo, jasně, no. A toto je jasně. A tohle je přesně to, o čem mluvil Musk že je potřeba kombinovat vlastně tu uh, spatial memory s tou time memory, jo. Takže uh, on vlastně jakoby přijíždí a vidí tam dopravu a jakoby za chvíli zapomene, že tady je doprava a podívejte, co se stane, jo. Vidí, vidíte, jak vlastně ten, ten plánovač té cesty začne jako problikávat a teď, teď on vlastně jako on si říká, ježišmarja, opravdu to chce zkusit, protože on prostě jako nevěří tomu, přestane vlastně myslet, že to je jakoby zácpa a myslí, že je tam někdo zaparkovaný a chce ho obět, jo. A teď on jakmile ho takhle začne objíždět, tak zjistí, že tam je auto, jo, a teď je hustý a že on říká, tady vždycky si říkám, jako, že to vypadá jako, že autopilot má nějakou osobnost. Ale je pravda, že tohle by přesně udělali nějaký jako spousty Čechů, kteří jsou třeba nervózní a chtěli by se podívat, jestli, co se tam děje a tohle. Takže jako musím říct, že tohle zrovna je jako manévr, který je podle mě hodně lidský, teda jo, že úplně... Jo, tak... Jo, že jakmile on vlastně uh, se tam podíval a viděl ty auta před ním, takže věděl, že udělal chybu a zastavil se a už to nepokračoval. Což znova říkám, že to je fakt jako neuvěřitelně lidský chování. Jo, že tyhle ty okamžiky jako tohle jsou tak jako od, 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 ukazující, co všechno on jako je, schopný, je schopný ukázat. Bo ukázat.

Jo, ale nezareagoval na to. Jo, že je určitě je těžký jako poznat, jak, jak jako měkce vlastně to auto řídí přes video, ale můžu vám říct, že je to jako vohodně, vohodně prostě hladší průběh, než to, než to bylo dřív. No. Jo, že tady třeba je krásně vidět, a jo, to teda jo, no, že, že, tady je vidět, jak on krásně jako jede tak, jak by jel normálně je člověk, že nejdřív jako jede do té první linie a pak, když vidí, že tam je zácpa, tak, tak přejede prostě do té do tý levý. Jo, a zrovna tak tady je zastavený auto, zase je prostě daný tady je daný vlastně auto, že jo, jako překážka a musíte tím pádem se jakoby vměstnat mezi ty další auta a teď se podívejte, jak on, to jo, a tohle je teda taky, to je masakr, to jo. jak se krásně vejde mezi tyhle ty dvě auta, jo, úplně hustý, to jo. jo, jak vlastně on si zpomalí a využije tu díru a prostě protáhne se tam. Jo, že tohle je daleko, daleko měkčí než, než předchozí verze. I, i, I když tady vlastně máme uh, jako odbočovačku doleva, uh, tak vlastně on, on se tam jako neprobojuje, tady teda se neprobojuje, takže uh, jo, že, aha, on tady říká, že vlastně uh, to auto uh, jako by chtělo pokračovat. Kde to bylo? Tady? Yeah. Um, I think honestly, it's just expected around San Francisco, but not how a self-driving car behind me did the same thing. Saw that the car mm -hmm. ended up <laughs> taking over here because I did not. <laughs> Jo, on, prostě říká, že vlastně tady tato, ten levej pruh, ten úplně vlevo, tak ten byl pro odbočování. A ten pruh, ve kterém byl von, tak byl rovně. A to auto vlastně blikalo a ten pád planner to tam jako plánoval šoupnout. Jo? A takže on to převzal, on to urval to řízení, protože by vlastně jako způsobil dopravní, dopravní přestupek, že jo? protože by vlastně nebyl v té správné linii. Jo? Ale tady je vtipný, že on říká, že, že, to, že prostě si nemyslí, že to je jakoby správně, že to prostě urval, ale že se kouknu do zrcátka a auto za ním udělalo přesně to, co chtěl udělat ten autopilot, že vlastně to vohnalo, vlastně zahnulo to do, doleva, jo. A tady si myslím, že právě přesně se bude trošku narážet na to, že ten autopilot, jak se vlastně učí od lidí, tak velice pravděpodobně tohle je něco, co se naučil od těch ostatních řidičů testy, že to je jako normální. A teď jako bude otázka, jak moc se bude prosazovat zákon a vůbec jako potom, až to pojede samo, kdo bude vlastně platit pokutu. <laughs> Taky dobré otázka. Jo, no, takže prostě myslím si, že to pořád není úplně jako to, co by to mělo být ale prostě jako upřímně takhle se prostě, takhle se prostě chová v sem franciskový dopravě, ale určitě to není něco, jak by mělo řídit jako auto s umělou inteligencí, to by mělo řídit jako líp vlastně než, než lidi. Jo že, ta, jo, že že, vlastně tady, tady, to vypadá, že tady na této tý křižovatce mělo auto nějaký, nějaký jako mentální zhroucení, jo? že vlastně tady je vidět, jak on začne takhle lítat ten pad planning a že tam zase říká changing lanes, aby se vyhnulo konum, aby se vyhnulo těm, těm, kuželům. Jo, a úplně se mu rozbil, rozbil vlastně path planning, jo? takže zase, zase to tam, zase vlastně to uh, poslal ten snapshot. Aby mohli přijít na to, co se tam stalo. Jo, a proto, proto, se to jmenuje Full Side Driving Beta, jo, aby prostě se tyhle ty věci odchytaly. Jo, jako určitě tyhle ty křižovatky vypadají jinak v té skrz ty oči té neuronové sítě. Jo, zase se chce vyhnout nějaký, nějakým, nějakým kónům. Takže on prostě odpojil to, aby se dostal na tu správnou tracu. Ne, nebyl tam žádné bezpečnostní riziko, ale prostě... Ale chtěl jsem, ne, nechtěl jsem tam prostě dělat problémy v takhle husté dopravě. Jo, a teďko... Jo, teď on no vlastně to má jet rovně na této křiž, uh, křižovatce ale vlastně autopilot je opět vlastně v, leví, v tom levém pruhu, takže ve špatném pruhu. Normálně bych jako to nechal jet a nech, nechat, se vlastně, nechat to prostě schválně, co se stane. Ale baterka byla téměř, téměř, vybitá vlastně v, v mý kameře, takže Takže ale já jsem to zase poslal Tesle, protože tam byly docela dobře vidět ty čáry taky divný, proč ona nevěděla, že to je doleva. Takže evidentně ta beta se unavila ke konci videa, tak je to obrovský, obrovský posun oproti předchozím verzím. Nemůžu se dočkat toho, až nebudu muset nikdy v budoucnu už řídit San Francisco ručně a, bude to, bude to, a budu si užívat vlastně cesty San Franciska ze zadního sedačky. A jestli se ještě koukáte, tak vám děkuji za, za vaši podporu. Tak, to by bylo všechno k tomu videu. Uh, díky moc Novatý za podporu mimochodem. Uh, tak. Takže závěrem. Uh, Ajťáček, uh, sliboval jsem už několikrát, že EV charging bude next week. Takže uh, tenhle next week je tenhle week. Akorát se teda malinký, malinká změna, protože při tom, jak jsme to furt ladili, ten střih, tak prostě nakonec jsme se dohodli vlastně všichni tři, já s Bajochem i vlastně stříhat, že to prostě musíme rozdělit, protože jako to bylo více jak hodinu 20, a prostě i já sám jsem u toho ztrácel, už jako jsem si říkal, pane Bože, co jsme to vlastně všechno probrali. Jo? Takže jsme se rozhodli, že to rozdělíme. Takže tenhle týden uh, vyjde první díl uh, toho té sedmičky a to je uh, vlastně nabíjení a vybíjení, kde se bavíme o, já jsem hodně se snažil, beru tam vlastně to, co, to, co mi dáváte dotazy, ať už v těch videích, anebo nebo přes Patreon a podobně, uh, takže budeme se bavit o nabíjení a vybíjení elektromobilů uh, a vůbec jakoby principy to základní vlastně toho nabíjení. Další díl je to, co je jako ten úplně nejčastější případ v České republice, to je hybridní třífázová fotovoltaika s volboxem na dotace, co bude asi teď jako ten největší jako hit. Tak to bude další díl a potom vlastně jako, jako, poslední díl tady tohodle, ty části, tak si rozeberem, jak vlastně vybrat správný elektromobil pro fotovoltaiku, protože ani to není úplně jednoduchý a není to úplně automatický, že vlastně všichni elektromobily jsou ideální pro fotovoltaiku a obráceně, takže Tohle si, budeme si budem taky říkat. Takže, takže ve finále z toho jednoho videa budou tři teda a potom uh, teda budeme pokračovat s tou fotovoltaikou v zimě. První obsah zítra vyjde pokračování toho Lexa Friedmana uh, ten konec, takže už to dojedu vlastně celý, uh, takže to bude ta třetí část. Uh, jinak uh, pokud byste zvážili, uh, jako že si zasloužím podporu, tak uh, můžete to udělat přes uh, platformu Patreon, kde v podstatě od 5 dolarů měsíčně už máte přístup i na prémiový obsah a v dvou je čistě jenom ta podpora. V přípravě teda, jak jsem říkal, tyhle ty jsou hotové, tyhle ty tři vlastně díly, to znamená ten překlad toho rozhovoru Maska už je hotový a teďkon zejtra zveřejním to, co jsem měl zamčený pro patrony, ten Tesla Plaid, ten první dojem a tenhle týden bych chtěl udělat ten první video vlastně toho prvního začátku rozebírání toho Sandyho vlastně toho plaidu, což vlastně vydal tenhle týden. Sociální sítě Discord v, v popisku vlastně k videu, tak tam máte odkaz, jak se tam dostat, jinak hlavní komunikace přes e-mail nebo Twitter. Memlord. Takže e, mám tě ráda jako bitcoin, tohle mě opravdu dostalo, to jsem hnedka poslal <laughs> Kubovi e, z Bitcoinového kanálu. <laughs> e, takže to je Honza Bart. E, řekni mi pravdu, jsem na ní připravená. Tesla e, strojná sobí v roce 2022, to je myšleno tím, Tesla je vlastně že, tech na, na akcích, takže to vymýšlel akcie. To je Vít Ožana. A e, Tesla model Plate Owners. E, normální e, sobotní ráno cesta ze Starbucksu plédem, Takže tam je vidět, že on evidentně si koupil ve Starbucksu kafe a pak to vohulil a prostě kafe je rozlitý úplně všude. Takže na to e, to je Adam Kadnár a na to vlastně tady <laughs> se to myslím, že Tomáš nám tam dával, že asi Starbucks na to udělá nový hrníček speciální edice, plet edice, který má ze zhora to, to, to zavírátko, že aby, aby ta tekutina nevytekla. Ten už se mi sem teda nikam nevešel. Takže, kde to máme? Nemám tu krysu tady. Takže survey křížek na Honza, křížek na Honza, křížek dva Vítek, křížek tři Adam. Takže e, zasílejte svoje hlasy. Já se zase podívám na diskuze. E, díky moc Radku za podporu. Díky moc Tando za podporu. Já bych se tam nevyznal líp, než tesla. Je to tam horší jak v Praze. No, to, ale chtěl bych ji vidět třeba v Paříži. Tě, jako tam, tam to bylo zatím pro mě jako nejhustší. Jo, že, že tam psalo road work ahead, to znamená, že práce na silnici před námi. Autosamolepky je to obrovský pokrok, kterým se současným automobilkám ani nezdá a Mercedes se svým autonomním řízením level 3 do 60 kilometrů se může jít podnout. Ježiši Maria. Uh, on zapíše chválím, že už nemám čárku nad a, ale chybí mi tam l na koncu pane bože, on je to on za Bartl no jo, teď to je pravda, to je jak zase, jak jsem to psal, já jsem to tentokrát neposílal teda na to, na, na korekturu, ale tohle by stejně asi jako Arcina ne, ne to, neodhalil, ale schválně mi napíše na Discordu, jestli tohle by odhalil Adam, Adam, Adam. Dobře, Adam, ty vyhrává. Tak gratulace. Gratulace, gratulace. Tak, to by bylo vše pro dnešek. Tak, co tomu říkáte? Jak jsem na tom s časem? na C20, ano. Um. Podíváme se na komentáře. Jo, Adam Kadnár. OK. Já už tam radši pro jistotu nedávám žádný háčky a čárky. O, pánové, ale teda přivítejme jednu dámu, která mám tady tak strašně málo dám tyjo, na mém kanále. Marké, to děkuji moc za tvoji podporu. Moc si toho vážím. Jsi odvážná žena, když dokážeš sledovat tyjo, stream plný mužů. Taky díky Miloši, jsem rád, že se ti líbí. Ještě dneska nebyly akcie, no. to se chci taky podívat. Jak jsem dopad. Kolik skončila Tesla? 9.17. Tak to je o trošku navýšení od včera, ne? Jestli se nepletu. Ne, včerejší close byl 930, takže to byl pokles. malinko to kleslo. Tak uvidíme, jestli zítra bude prostor ještě pro dokup. Ale troufnu si říct, no uvidíme, no, tady v tomhletom, v tomhletom prostředí teda, který zrovna teď je, tak jsem, tak jsem moc vědavej teda, jak to dopadne potom, po tom kolu, který bude určitě úžasný. Ale v tom makroekonomickém prostředí je otázka, co to, to způsobí. Hlavně dneska, zítra má být, má být FED zase, zase dát kry. A to je jeden z důvodů, proč to takhle lítá taky. Děkuji moc, Martine, za podporu. Pozdravím manželku. Dobrou zdenku. Takže, vidím, že už nejsou nějaké moc dotazy. Tak děkuju, doufám, že teda jsem to nějak zvládnu přeložit ten, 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 ten beta, to FSD beta. Musím říct, že taky pro mě to je jako neuvěřitelný vidět ten posun. Chtěl bych teda poděkovat tady sponzorům streamu Sporný balík Autosok a novým patronům Robert Bezouška, Robo Bezouška. Aha, koukám, že tam dokonce mám někoho dvakrát. A Zbyňka, díky moc, a Šebo Records. A gratulace Pepa Matějka dostává zlatý podnos. Stanislav D11 dostává stříbro a Pavel Shooter dostává bronz. jak samozřejmě i ostatním donátorům děkuju a hlavně vlastně producentům, exekutivní producenti i producenti, který k velkým mým radosti se rozrůstají, za což vám strašně moc děkuju. Viděl jsi Ondro, video TM3 v kombi variantě, hele, e, neviděl, A jo hele, 13 400 odběratelů, <laughs> tak se to podařilo, e, neviděl jsem video, viděl jsem jenom nějaký, jenom nějaký jakoby screenshoty, ale to je prostě, to není jako originál, že jo, to Tesla e, jako asi nebude dělat. pořádně vyspat, zítra bude dlouhá noc, přesně tak, zítra je stream, který si budu muset dělat nějaký doping, abych to vydržel, <laughs> tak čau čau.